gente, é o Mino! Ta pumpa je taková mrtkala, že? Kamu ta pumpa, můžu na novou chapter dát menší delay do píče! Kokot! Se ho stihnu celýho prohlínou do píče, až to vystřelí, můžu zrobit fashion show z místa, kamo. Furt ty auta slyším? Můžu za to, že vole, nežiju do píči na Slovensku na farmě. To byl samozřejmě vtip, já miluji Slováky, hlavně Erička. Trevisko, no co zrobí, no? No co zrobí, no? Žež! Já milu! Pičo! Ale v 4, mrdám ho, zmrda zasraný, jo. Nebaj mě to. To jak je rychlý, ježiš, ty nulo, on chci jít taky. Mně se motá hlava. Home run. Ty pičo. Ty tady mám doslova Z! No a čum, a prostě insta jde do mě, kámo. Jež, já to mrdám. Ty pičo, rakovina zasraná. Šiš, já to mrdám. Trevisko, no co zrobí, no? No co zrobí, no? Žež! Já minu! Pičo, ale v 4, mrdám ho, zmrda zasraný, jo. Nebaj mě to. Au, co je? Co? Proč jsem týpek Raiden Pico, jak do Raiden Pico je v season 12, chapter 30. A stalo se co? Se jsem přesně říkal, zabiju jednoho a dostal third party. Kámo. Šiši Maria. Kdo jiný, kurva? Pičo, to nestřílí, to nestřílí! Rameno. Tak to platí Halien. Jo! Jo! Do píče moje záda. Jo. Co? Píče! Nechaj mu win, ježiši, Magic nechávat win 0, zase raná troska nezaslouží si nechat win. Ať se naučí hrát. Ta asi nemá moc cenu se snažit se obrokouči. Pičo, kámo! Mrdám to ležit, na, já tohle si to fakt mrdám, mě tak nebaví. Kámo, ale to je sick jak zmrt. Nic, dům, čau. A jo, let's go! Kam ale to je sick jak zmrt. Halo, halo, halo. Halo, halo. Halo! Nádhera. Nádhera. To stačí.
Když já celý den musím poslouchat psa, tak já, oni celý den budou poslouchat mě na té ulici a mrdám, otvírám se ho znova. Don't care. Na full se otvírám rovnou. Co, hokej? No, hokej existou, že? No. Chápu, že když mě se líbí nějaká holka, tak je, oh, dobře, já za něho přijdu, zeptám se jí na IG. Dá mě IG. Logicky mě dá IG. Imagine mě nedá IG. To se každý by mě dal IG. Teď si začnem psát. Teď si začnem psát, jo? Začnem si psát. A teď napíše, nechci jít sobotu ven, a já napíšu. Ne, sorry, budu 10 hodin streamovat. Okay, ne, a co v neděli? Ne, sorry, to budu 8 hodin streamovat. Aha. A můžu se podívat na ten stream? Pošlu jí Twitch. Podíval se na stream a jsem insta v bloku. Legit, já nevím, prostě, chápete, že to nejde? A jako tady ten King nic, jo? Hm? Zrovna je retro, tak to je včera. Let's go, to je mod glitch. Chat, rychle všichni, mod. Prosím, jak si taky. Mod me. Ne. O, počkej, nová zbraň! Ho, ho! Nový, nový Jarko! To, co? Jebe ti! To ti mrdá! Co? Co je, no? Tak to je god jako kot! Já zkus slidem nějak, že se rozběhne a dáš crouch. To ti mrdá! Let's go! Jak sliduješ? Běžím a zmáčím kontrol. Píčo. A když chceš šťupnout normálně, tak musíš jak jako? Tak normálně šupneš, jo, ale nesmíš šupnout, když sprintuješ. To je sick jak kokot! SMGčko. Takový laser budou, ty píčo. Tak to je bomba Stinger. Tohle, ale to je bomba. O, počkej, nová broka! Ta sračka. To je leverka taková. Kámo, ale to je sick jak zmrt, kámo. Nic, dům, čau.